Spojené státy i země Evropské unie uvalí sankce na ruského prezidenta Vladimíra Putina a taky na ministra zahraničí Sergeje Lavrova. Nově, protože někteří ministři už pod sankcemi jsou. Na tom novém sankčním seznamu, o kterém v posledních dvou dnech jednali špičky Evropské unie v Bruselu, ale zatím chybí ten podle některých nejtvrdší kalibr. A sice odpojení Ruska od mezinárodního platebního systému, říká se mu SWIFT. Probereme podrobněji teď ve studiu ČT24 s ekonomem Dominikem Stroukalem. Dobré dopoledne. Vítám vás v našem vysílání. Dobrý den, díky za pozvání. Přidání Putina a Lavrova na ten sankční seznam, bude to mít nějaký faktický dopad, myslíte? Minimální. Kdybych se řídil autoritami v některých zahraničních denících, kteří se to snažili prozkoumat podrobněji, a já jsem si o tom od rána četl, tak jsou spíše skeptičtí, protože například sám ruský prezident deklaruje, že bere pouze příjem ze své funkce a nemá žádné jiné příjmy, což my víme, že úplně neodpovídá jeho životnímu stylu a majetkům, kterými se chlubí. Pravděpodobně patří mezi jedny z nejbohatších lidí na světě. Akorát to nemáme jak dokázat. Ono se ukázalo v kauzách Panama Papers a dalších, že nějaké majetky mají lidé kolem něj různě po Evropě, v Monaku a tak dál. A těch se to nedotkne takhle napřímo. Tam jsem vlastně chtěl zamířit a ona to je i obecná otázka. Když se sankcionují přímo takto fyzické osoby, tak kde se budou ty informace o tom, co kde mají, jestli to mají, kolik toho mají, jestli tedy obstavení nebo nějaké zabavení toho majetku může mít nějaký efekt nebo nemůže mít nějaký efekt, z čeho se čerpá, jak se s tím nakládá v těchto případech? Jsou dvě možnosti. Ta, kterou volíme v Evropě i v Americe teďka jako první, je ta napřímo. To znamená, že jsou to fakt majetky, které vlastní nebo firmy, v kterých se účastní. Nicméně, jak říkám, to některé tyhle ty vysoce postavené osoby nemají napřímo na sebe, prostě mají tam spoustu bílých koní a své milenky a to, co právě ukazovaly kauzy Panama Papers, ukazuje, že jsou to prostě lidé, kteří by na to nikdy životě neměli, ale najednou mají obrovské pozemky nebo majetky například v tom Monaku. Tudíž potom existuje ještě druhá věc a ta je taková, že se to udělá přes banky. Banky jsou relativně poslušné, slušné instituce, kterým, když se prostě zakáže pro jistotu cokoliv, co by jenom přes tři kolena se mohlo dotýkat některých osob, tak si to nevezmou na triko, i kdyby neměli úplně jasné potvrzení, tak jak to prostě teď v těch sankcích je. Takže přes banky se to dělat dá. My jsme to viděli u Iránu, když prostě banky ve Spojených státech při sankcích s Iránem nesměly udělat nic, co by se jenom vzdáleně blížilo Iránu, tak to bylo velice efektivní a nebylo potřeba, že tam byli konkrétní lidi nebo konkrétně vlastnická struktura s Iránem. Ale přes tři kolena, kdyby bylo cokoliv s Iránem, tak pro jistotu ten biznis dělat nebudeme. Mm-hmm. Čím se dostáváme k těm dalším sankcím? Jenom připomenu, sankce vůči Rusku podle Evropské unie až 70% bankovního trhu mají zasáhnout, energetiku, dopravu, obchod, moderní technologie, zbrojní technologie. Je toho docela dost, tak zůstaňme u těch bank. Jestliže se někde zablokují aktiva, je to problém pro danou banku, v tomto případě celou řadu ruských bank, že se nedostanou k těmto aktivům, nebo mohou mít problém i přeneseně vůbec obecně k financování veškerých svých aktivit, že budou jenom velmi obtížně schopné si třeba peníze půjčit někde jinde? A pro banky, zejména ty americké sankce, jsou likvidační. Tím myslím pro ruské banky, ale hlavně ty dvě největší, Sberbank a VTB, ty jsou přímo na tom seznamu sankčním zdůrazněny a sami ty sankce připomínají, že většina jejich transakcí probíhá denominovaná v dolarech a ty nemůžou teď dál probíhat. To znamená, že když se to jenom jednoduchou trojčlenkou propočítá, tak ty banky budou ztrácet, řekněme, jako miliardy korun denně. A může to být likvidační. Oni Spojené státy standardně k takovým sankcím nepřistupovali. Když to párkrát udělali, aby některé banky potrestali, tak to skončilo velice rychle špatně. Stalo se to jednou v Pobaltí a ta banka skončila do několika dní. Takže to je velice tvrdá sankce. Dokonce, a to vy jste říkal v tom začátku toho našeho rozhovoru, dokonce se domnívám oproti tomu, co asi zaznívá teď často v médiích, že je to mnohem tvrdší, než kdybychom odpojili Rusko od SWIFTu. Čímž neříkám, že bychom to dělat neměli, pojďme to udělat klidně taky, ale souhlasím s tím, co říkal Joe Biden, že tohle je mnohem tvrdší,
než odpojení od SWIFTu. Tak to prosím vysvětleme toto, protože to samozřejmě tady v poznámkách taky mám, všichni o tom mluví, odpojit Rusko od SWIFTu. Víme, že existují jiné platební systémy, Ruskem zřízené, Čínou zřízené, takže to je určitá možná cesta, jak odstřížení od SWIFTu nahradit. Tak v čem ten zásah mimo SWIFT je pro Rusko citelnější, než případně, kdyby bylo odstřiženo od tohoto mezinárodního platebního systému? Tak když se to úplně zjednoduší, tak pro normálního člověka je to dost podobné, protože normální člověk nepošle s transakci do Ruska, když se ruské banky vyřadí, prostě to jejich, ten jejich SWIFT kód se vyřadí ze seznamu, tak prostě ta transakce neprojde, řekne se, nejde to, vrátí se, ale pokud jste prominentem toho režimu, jste oligarcha, jste Vladimír Putin nebo některý z ministrů, tak si tu cestu najdete, ono to zase není tak, nechci říct, že to není tak složité, je to složité pro normálního člověka, ale pro člověka, který by chtěl a měl na to prostředky, tak se k těm penězům dostane. A to je jedna věc, kterou důležité zmínit. Druhá věc, to jste říkal, že existují alternativy, tak oni sice existují, ale ta ruská alternativa SPFS tam moc nefunguje a ta čínská alternativa je relativně malá. Číňani možná trošku sázejí i na to, že by se mohlo podařit trošku zvětšit její velikost, ale v čísle, když se o tom budeme bavit, tak ten čínský CIPS je systém, který je zhruba na 1% objemu toho. To znamená, že i kdyby se to zdvojnásobilo, tak je to stále titěrné a pro Rusko by to bylo likvidační, protože Rusko potřebuje obchodovat se Západem a s Čínou sice obchoduje, ale je to prostě mnohem menší partner. Co je důležité v tom kontrastu, to, co dělá Joe Biden, a tak je to, co neudělal ani s Iránem. Prostě zastavit obchodování v dolarech je pro ty banky ruské v podstatě nemožnost obchodovat se světem, nemožnost dělat vůbec nic, bankrotují. A pokud by je chtěl stát zachraňovat, tak by to stalo neuvěřitelné peníze, ty banky jsou obrovské. Takže on dostal do tlaku prostě tu páteř celého Ruska, to je vždycky ty banky, na těch to prostě stojí dneska a padá. A bohužel, bohudík, v tomto případě je možné to využít. Ekonom Dominik Stroukal, děkuju, naschledanou. Já děkuju, mějte se fajn.